15.3.2018 16.56, aktualizováno 15.3.2018 19.51. Komentáře a souhrny Antoine Griezmann, copyright klub Atletico de Madrid.com. Atletico Madrid rozstřílil Lokomotiv Moskva na jeho hřišti 5 góly a suverénně si dokráčelo pro postup mezi nejlepší osmičku. Lokomotiv Moskva, Atletico Madrid 1-5 15-03. 17:00 branky, 20. Matěj Rybus, 16. Angel Correa, 47. Saúl Ñíguez, 65. Fernando Torres, 70. Fernando Torres, 85. Antoine Griezmann první zápas, 0-3. Postupuje Atletico Madrid. Lokomotiv už po prvním utkání dobře věděl, že ani 100% výkon z jeho strany mu nemusí pomoci k postupu. Hosté z Madridu si přivezli pohodlný náskok, ale na ten se v konečném důsledku nemuseli moc ohlížet. Zatímco po první půli odcházeli do kabin za stavu 1-1, po změně stran se trefovali už jen hosté. V síti brankáře Kočenkova skončilo celkem 5 branek, skóre 3-0 po prvním zápase ve prospěch Simeoneho párty jasně ukazovalo, kdo plní roli favorita a kdo se bude modlit za zázrak. Ten se nakonec v Rusku nekonal, i když hosté nasadili relativně slabší sestavu, chyběli v ní Griezmann, Oblak, Vitolo nebo Costa. Domácí Lokomotiv naopak mohl počítat s hráči jako Fernandes, bratři Mirančukové, dále Denisov, Kolomejcev nebo Farfán. Aktivnějším týmem bylo od prvních chvil Atletico, které nechtělo jen nečinně hlídat pohodlný náskok. I bez Griezmana s Costou byl jeho útok hodně nebezpečný, protože spolupráce Cory s Torresem slibovala obráncům Lokomotivu hodně práce. Ani náhradní brankář Axel Werner však nemohl říct, že by se nudil, společnost mu dělali střely zejména od záložníka Manuela Fernandéze, po uplynutí čtvrt hodiny se už skóre utkání měnilo. Postaral se o to Angel Correa, který si před vápnem domácího mužstva narazil míč skokem, jenž mu jej uctivě vrátil. Correa následně obešel jednoho protihráče ve vápně a poslal míč po zemi ke vzdálenější tyči, zkušený brankář Anton Kočenkov se po něm natahoval zbytečně 1-0. Domácí to ale v žádném případě nevzdával, i když se teď jejich šance na postup značně snížily. O 4 minuty později se naopak dočkali zaslouženého srovnání, po sérii 3 rohových kopů se míč dostal k volnému Matěji Rybusovi. Ten napřáhl z dobrých 30 metrů a míč po nádherné ráně zaplul k tyči, 10 minut před koncem první půle málem Atletico opět vedlo. Obránce Juan Fran totiž postupoval s míčem u nohy k bráně a protože jej nikdo nenapadal, zkusil přímou střelu. Tu brankář Anton Kočenkov jen konečky prstů vyrazil na břevno, od nějž se míč odrazil lehce nad bránu, do konce první půle už domácí ubránili remízový stav. Hned po změně stran ale hosté roztočili kolotoč, na který domácí nestačili reagovat. 2 minuty po hvizdu arbitra Soareze Diase si Saúl Ñíguez vyměnil balón s Filipem Luisem, který naběhl po straně a poslal mu míč do vápna zpátky. Pohotový Saúl Ñíguez propasíroval míč pod padajícím brankářem Kočenkovem, který už nestačil reagovat 2-1. Po hodině hry se na hřiště dostal i Antoine Griezmann a naopak musel do šaten zraněný obránce Filipe Luis. Griezmannovi stačilo pár minut, aby se ukázal. Po pouhých 4 minutách na hřišti jej ve vápně fauloval brankář Kočenkov a sudí pískal pokutový kop, k němu se postavil Fernando Torres a bezpečně proměnil, za dalších 5 minut už si Torres mohl připsat další branku a debakl domácích pokračoval. Correa parádně načasoval svou přihrávku právě na Fernanda Torrese a miláček fanoušků madridského týmu zavěsil 4-1 pro Atletico Madrid. 5 minut před koncem utkání si dva ofenzivní hráči Atletica udělali z obránců moskevského týmu tréninkové kužely. Angel Correa předvedl po zaváhání obrany parádní únik a celou akci vyšperkoval krásnou nahrávkou na Griezmana. Francouzský šutér volil elegantní oblouček a míč zapadl přesně pod břevno domácí brány, čímž byl debakl dokonán, více informací 15.03.
19:00 Dynamo Kyjev SS Lazio 15.3. 19:00 ZENIT Petrohrad RB Lipsko 15.3. 19:00 ATHLETIC Bilbao Olympic Marseille 15.3. 19:00 VIKTOEIA Plzeň Sporting CP 15.3. 21:05 OLYMTIQUE Lyon CSKA Moskva 15:03 21:05 Red Bull Salzburg Borussia.